Hello, já jsem gotový a vidíte u dalšího videa z The World of Tanks. Tak já s tankem Progetto 66, což je nový Tier 9 těžký italský tank. je ten, o tomhle tanku už jsem dělal video z test serveru, kde se mi pro ně líbil. No, musím říct, že co jsem odehrál zatím teďka na tom normálním serveru, tak už se mi tolik nejbí tady ten stroj, že to není úplně takové, jak jsem si představoval. A bohužel třeba pancerování tady u toho tanku v podstatě vůbec nefunguje. Jo, když máte teda maximálně využíváte skopen děla a ukazujete jenom věž, tak ta věž může odrážet. Pokud teda nejste proti nějakým tankům, co mají hodně velkou průbost na hýtu, tak vás o té věže můžou probít stále, ale třeba na rovném prostranství, tak když jste, tak vás devítkový těžký tanky poměrně dobře dokážou do té věže probít, ale ten podozek je úplně totální papír ten tank je, není až tak rychlý, já tady v nějakých chvílích používám turbo, v nějakých chvílích ne. Tam tak nějak mění mezi turbem a rotačním mechanismem. Protože určitě tam stabilizátor a ventilaci a někdy je tam rotační mechanismus a chvíli tam mám turbo. Protože ono, chování této dělač na papíru by neměl být vůbec tak špatný, tak rau se mi vůbec nelíbí. Jo, mám mít tenhle tank 0.36 přesnost a poměrně dobrou s rychlosti, 1075 jsem špatný a tudíž by to vůbec jako špatný být nemělo, ale reálně, aspoň co jsem měl, jsem měl smů nebo něco, nebo nevím, ale to dílo netrfilo hrozně moc, tylo, až mi to fakt strašně moc překvapilo, jo, že při, jako podle papíru by to fakt to dílo nemělo být špatný, ale měl jsem s tím velký problémy. Jo, samozřejmě tady ty rány, jako když tady pálím na 115 metrů, tak ještě abych se netrefil a tady ta rána, tak to byla parádní. Ten, to je bohužel problém tady těch britských tanků, že častokrát tak do spodního pátu, nebo do spodku dostanu emorek, a ten evidentně dostal jak emorek, tak poškozený pás a evidentně neměl velkou pár sadu, když jsem mu první ráno zničil pás poškodil emorek a do ráno jsem to dorazil. A teď tady, tady čekám, že se mi dobijou ty rány, protože to trvá dost dlouho, dost dlouho, to tady u toho tanku trvá, on bohužel to poškodní za Mrtu má dost špatné. Jo, ne tak špatné jako třeba ta osmička, ale je na podobný úrovni jako má Bizonte a Bizonte je o níže. Takže tady to stroje to žádný velký zázrak není. A ještě bych se chtěl vrátit k tomu dělu, jo. To dělo, jak říkám, na papíře vypadá, že špatný není, ale reálnu mě tolik až nevyhovuje. Jo, teď ta první rána hezká, druhá už tak hezká nebyla. Zkouším třetí, hezky si doměřuju. A zase to letí do je špatně, jo to je ono, a teďka co tady, teďka 40 sekund nabíjím, no, tak když už nabíjím, tak nabíjí to no hity A v tom ten, ten tak je blbý, že to poškodní zamětu tu moc nemáte, ale když třeba ty dány vystřílet, tak potom nabíte fakt strašně dlouho. viděl no, jste ty výhody třeba na toho Conquerora, že jsem ho tam trefil a pak jsem mohl, mohl užít zásmín, trefil ještě jednou. Na začátku jsem trefil toho uh, toho a mohl jsem si zase nabít, v tom je to super, ale nějak, třeba v okamžicích, když byste potřebovali mít nabito a nemáte nabito, tak je to dost, dost špatný. Já jsem třeba po tomhle tanku ještě zkoušel, nebo začal se se standardem B, což je ten t 9 italský střední tank a musím říct si, že, že to je takový rozdíl. Jo, třeba ten standard B po nerfu, nebo on ani předtím jsem takovou chvilku je trochu nesledu, po nerfu teda už jako, jako vůbec ne, ale potom jsem hrál tady ten tank, tak tyjo, ten standard B je úplně takový skvělý, jako a fakt úplně neuvěřitelně dobrý, protože on je rychlej, že jo, ta rychlost teda byla zhoršená, ale furt je to oproti tomu tanku strašně moc rychlejší a to dělo, ač by papíru měl být zkrátka horší než tady to, tak mi přišel, jsem se s ním trefou tak strašně moc víc, až to nebylo vtipný. Jasně, tam to dělá hodně to, že ono má vysokou stěhu rychlost to dílo, což tady ten tank má taky jako průměrnou. Ten standard B má fakt jako fantastickou. Jo, tak to dělá hodně, ale ta přesnost je tam nižší, ten čas míření myslím, že horší nebo něco, ale jo, tady to dělám několikrát celhávo. A teď bylo hezky, že jsem tam mohl přepnout toho špageta, dát mu dvě rány, on bože, tak moc, já jsem musel použít tu třetí, což jsem nechtěl, protože když použijete tu třetí, tak už nabíjete fakt dlouho. Teďka jsem potřeboval použít ještě, tam jsem si říkal, že zase jo, neměl jsem by toho, že jsem vystřelit. Jo, v tuto chvíli aspoň je dobrý, že tady, tady máte tu, mechaniku, že když už se vám ukážou ty zobáky, tak aspoň o trošičku rychle nabídíte. Myslím, že když se ukážu, že ten první zobáky, je to nějak o čtvrtinu, pak je to snad o 40%, pak je to o dvě třetiny. Jo, takže nejste tolik potrestaní tím, když musíte vystřelit takhle brzo, jako jsem musel vystřelit já, ale jako by to bylo třeba u středních tanků. Ale já si myslím, že tady to není nějaká výhoda těch tanků a to je nutnost, aby tady ty tanky tohleto měly, protože jinak by vůbec neměly, by byly totálně nepoužitelný nebo aspoň s tím nabím, co tady ty tanky mají. Jo, třeba ty středáci to nemají, ale upřímně tam to nějak moc nevadí, protože vy vystřelíte zásobník a pak odjedete, že to je v pohodě, to je s ním také neodjedete. Jo, i když tady mám třeba tu turbo, že mám nějakých 40 takový takovým trudně maximálku, tak s tím takem fakt neodjedete, fakt ne. Jo, tady víte, ale že když jsem takové v hoodownu, využívám maximálně to skupin děla, tak ten pancíř může fungovat, protože mě tady zatím nic moc neprobilo, Vlastně jaká to pro a teďka tady ten jsem se, 140, co si myslela, že aha, teď ho dorazím, ale ne, pojádám já zásobník. Bohužel mi teda nejala ta 35, Pitka, trefila mě, což teda tak příjemný nebylo. Navíc se mi stala teďka nepříjemná věc, že tady mám málo těch nábojů, těch hitů a tu jsem nabil jenom dva hity a teď už další náboje nenabíjím. A to je dost blbý, protože bych teďka chtěl dát. Mohl bych to změnit na AP, ale než bych na, změnil na AP, tak než by mi nabil celý zásobník, tak je to 40 sekund. Jo, to je taky nevýhoda těch tanků, že když nebudete mít jak munice, tak je to problém. No teďka je to zkrátka problém. No, já bych naštěstí, nebo fúzovka naštěstí, to teda už potřeba nebudu, protože jsem tady ne, nebyl dostatečně rychle a nestihl jsem ho teda na ně přijet a dorazit je, ale v případě, že bych to potřeboval, tak to mohl být velký problém. Protože teďka jsem měl čas nabíjet, ale nebylo co nabíjet. Když už jsem u toho, tak mě, mě zajímal váš názor tady na, na tu kamufláž štítová formace, co jste si mohli odemknout, buď jste hráli s tím Renaturantem nebo s bizuntem. Za mě to je teda naprosto příšerný, jediné co se mi na tom líbí je tady ten nápis. A jinak mi ta kamufláž přijde příšerná, navíc je to strašně líná kamufláž, protože jediné co udělali, tak oni navrhli jeden ten štít a pak udělali Ctrl-C, Ctrl-V, tak tady máme výsledky, dostal jsem v té desítkové bitvě dokonce velkou ráži, i když to bylo se štěstím díky tomu konkurovi, který jsem mu dal na dvě rány a navíc ještě měl to na zvýšení životy, takže o to víc jsem ještě to poškození dal, i když bylo to štěstí. Takže kdyby on použil velkou opářskou sadu, tak bych ho na dvě rány nezabil, že to byl v podstatě jeho chyba. Jo, nebo kdybych neměl zásobník, tak ho taky ne, dvě rány nemůžu zabít, ale takhle jsem ho mohl trefit, poškodit a hned ho dorazit, takže ono to jako vlastně až takový štěstí nebylo. Pak jsem tam párkrát trefil tady tu Rhinocheron toho, Progeta, toho Chiron teho, který jsem ještě hezky odrazil. 140, která se tam moc dovolila a to ST2. A 14 zkušeností, což je pěkný, vlastně za to ale nebyl ani tanky z hrdina, protože ten tank je nový, tak ten, ty nároky jsou tam dost vysoké. Ale ten tank jako špatný není, nemějte, nemějte mi to jako, nepochopíte mě špatně, je ten tank není špatný, ale myslím, že bude lepší. Jo, je to takový průměrný tank. Když bych tady ten tank měl srovnat třeba s IS-3 dvojkou, tak si myslím, že ta IS-3 je lepší, protože ten matýř je tam určitě lepší u toho tanku. Můžete dát dvoj ránu, a v podstatě svým způsobem má taky ten zásobníkový systém podobný. máte dvě rány místo tří. Jo, ten tank je za mě. Za mě je lepší teda, no? nebo když chcete mít něco takového, tak proč je to teda standard B je taky podobně lepší a když chcete hrát nějaký více panceřovanou hevinu, tak třeba ta francouzská hevina je mnohem taky lepší. Jo, jako není to špatný tank, jenže bohužel jsem myslel, že bude ještě něco lepší, že to bude něco taková jako škodovka pro Čechoslováky, ale to určitě není. A tak nevidím opravdu moc důvodu, proč tady tu jiný jezdit. Protože máte dva průměrné tanky, a to je ta osmička, a to je ta devítka, ty jsou prostě průměrný. A máte dva hodně špatný tanky, sedmička a desítka, tak k čemu to je? Já jsem neviděl nikoho, kdo bych tu, tu, desítku chválil, kdo by z dobrých hráčů většina. Naopak jsem čekal, že budou říkat, no tak třeba ujde to nebo něco a spousta lidí už říká, že to je jedno z nejhorších tanků, co hráli. Tak to mě až překvapilo, a jak moc špatný ty reakce byly. Nebo já jsem věděl, že je příšerná, ale většinou ty lidi nejsou tak. Uh, nekritizují to tolik, jak potom, jak jsem čekal, že to. Jak, nebo kritizuje to víc, než jsem čekal. No a většinou se u trošku lidi více zdrženliví. Takže za mě se vám tato ta linie fakt nevyplatí, pokud teda samozřejmě máte už splný všechno ostatní, a tady to, tak tady ta linie můžete i vyexplený, zvlášť třeba když zastavíte jsou ty devítky, ale za mě když už chcete něco takového, tak jsou možná lepší fakt ty sovětský důhlavňový tanky než tenhle ten stroj a myslím si, že uděláte lépe. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem Gotvy a napište mi vy, jaké jsou vaše názory na ty nové italské těžké tanky. Podle za mě to zatím vypadá, že ten nejlepší z nich je ten prémiový, ten Bizonte. Ten se mi líbil určitě, u těch ostatních je to spíše zkomáň. Takže já jsem gotový a čau.